No zdraví tě PREMA, to jsem já, brácho. Čekaj, jaké rádio, to jsem já. No myslíš, že jsem inteligent, ale tak to není. No dobré, no. Dobré, no. Krásné dobré ránko, jedeme do ní ráno, aktuálně vstávám a dneska bych ti chtěl ukázat, jak vypadá takový můj běžný pracovní den. Začínám to tím, že teďka půjdu dát snídaní, potom se půjdu dát dokupy, obleču se, jako první se jede na depo, vyzvedneme zásilky, já ti ukážu, co všechno přišlo a popřípadně i co bude novýho na e-shop. Potom jedeme na obídek, na kafičko, odpoledne jsou tam nějaké věci ve studiu, budeme fotit instagramové příspěvky, aby bylo co přidávat na obchodní Instagram a potom, jestli se nemýlím, tak tam byly nějaké řešení, co se týče webu. Takže máme toho dneska celkem dost, takže pojďme na to. Předvečer se nám podařilo prodat ještě 2 páry tenisek, to jsou to Easy Foam Posites a jsou to jedničky Voodoo. Takže se teďka vrhneme na to rozeslat balíky a jedeme na zásilkovnu. Jo, takže beru Renzo Píp. Push to start to room. Ty kokos. No dobré, no, jedem. Vyzvedli jsme 2 balíčky, mrkneme na to, co tam je vevnitř a pojedeme dál. Pěkný. Jako první, co přišlo, tak jsou jedničkový Shadow z roku 2018, jsou to dámský páry, nebo spíš dámský pár. A co se teďka bude dít ještě předtím, než prodejci odešlu platbu, protože mi to všechno posílají předem, tak to doma zkontroluji, jestli je všechno v pohodě, jestli je všechno jak má být, jestli to je pravý a stav odpovídá popisu. A pak teprve proplácíme prodejcům peníze, aby všichni byli spokojení. To je jasný. Tak. OK. Krása. Jako druhý pár, co dneska přišel, tak je objednávka na přání, je to pro Tomáše Třeštíka, takže díky moc za nákup a je to hnědá colorway General Purpose Shoes. Purpose. Ty kokos. Ani nevím popravdě, jaký to je ročník vydání, ale není to nic vůbec starého. Colorway byly celkem 3, zbylý 2 mu aktuálně scháním. Takže zkontrolujeme a odesíláme novému majitele. Díky! Co je říkáš, Miluno? Já se na ně nejdřív musím podívat. No podívej se na ně. Tak ty se mi nelíbí. Ne? Ale ne, to jsou extrémní granáty. Mně se nelíbí. Jaj. To není nic pro mě. Jaj. Tak jo, zásilkovnu bychom měli, takže frčíme na obídek, na kafíčko a potom se vrhneme na studiové věci. Ještě jedna důležitá informace, nebo spíš poděkování všem, co mi psali do komentářů, protože jsme si z toho vzali dosti, našli jsme nedostatky, které tam byly. Všem se velice omlouvají za zvuk,
který byl fakt hrozný, protože to tam bylo úplně špatně nastavený v postprodukci, takže doufám, že teďka už jsme to vyladili a bude to ňo a myslím si, že už by to mělo být v pořádku. Takže ještě jednou všem díky moc za ohlasy, za sdílení. Přistalo tam 60 nových odběrů, což je pro mě úplně enormní číslo, takže díky moc a vrhneme se na nějaký brutálnější content. Díky. Tak co nebo zmáknem to všechno? Zmáknem. Zmáknem. Ať se napáme. OK. Světí jebe. Tak jo, tak platí. To je strašně nepřirozený to vlogovat. Ježišmarja. Na mě všichni koukají. Dali jsme si vynikající obídek, míříme na kafíčko a už nevím, co bych řekl, tak se potkáme na kafíčku. OK, aktuálně jsme na kavičku v Hradci. Mám ještě jednu informativní vsuvku. Mluvil jsem právě s majitelem značky Adam Wave a Undernative a povolí nám se podívat k němu do studia, co je, jak se vyrábí a navrhuje a jak se celý proces dokončuje. Takže v několika příštích videích se mrkneme k němu do dílny a je se na co těšit. Teďka se už přesuneme do studia a jdeme fotit instagramové fotky na instagramsolis.eu. OK, ještě tady mám pár detailů k natáčení, pročítal jsem hodně komentáře u prvního a vlastně jediného videa. Díky moc všem, kterým se to líbilo, je to fakt paráda. Zároveň jsem dostal hodně feedbacku od lidí, co už natáčejí, co jsou profesionálové, co se týče techniky. Já tu techniku na fakt kvalitní natáčení doma mám, ale ještě s ní neumím úplně pracovat, což znamená, že se stále učím, takže pokud by i tady byly nějaký problémy, tak se předem omlouvám a rozhodně to do příštích videí vypilujeme do 100%, takže díky! Pal do p***e. Tak jo, přesunuli jsme se do skladostudia, já hodím rychlou převlíkačku do domácího oblečení a vrhneme se na focení instagramového příspěvku na firmní účet solis.eu. Tak jako první, co je potřeba, je vybrat pár, který dlouho na e-shopu nebyl přidaný na Instagram, takže dneska bych to viděl na Retro 4 Trobrava z roku 2013. To vypadají nějak následovně, je to naprosto parádní stav, byly použitý cca jednou, takže jak nový a přendáme do studia, zapneme světla a uděláme příspěvek. Takže teda jsou nachystaný, setup vypadá hodně improvizovaně, protože zatím není místo pořídit nějaký lepší a větší studio, takže tohle to zatím bohatě stačí a jdeme fotit. Takže teďka stačí akorát zapnout světla, vyfotit, upravit a vypálit na Instagram. Na ten samý foťák, na který teďka natáčím, tak samozřejmě i fotím, takže teďka to střihnu a už uvidíte výslednou fotku přímo z počítače. OK, takže na Instagram máme nafoceno, výsledná fotka po postprodukci neboli úpravě vypadá nějak takhle a samozřejmě s pevným příspěvkem je potřeba udělat i storíčka, který teďka může vidět na obrazovce. Pro Instagram by to bylo všechno a my se teďka vrhneme na další část videa. Po přijetí zboží, jak už jsem zmiňoval, je potřeba zkontrolovat, jestli se jedná o originální pár tenisek, hlavně se taky odpovídá stav produktu, který byl uveden v inzerátu, zdali se jedná o uvedenou velikost, kterou jsme objednali, takže teďka už nezbývá nic jiného, než čekovat tenisky a pojďme na to. OK, ale zkontrolováno, oba dva páry jsou v naprostém pořádku, takže jsem rád, že nic nemusím vracet ani složitě vysvětlovat proč, co a jak. Co bude následovat? Pár, který byl objednaný na objednávku, tak pojede teďka zákazníkovi domů. Pár, který jsem našel na marketu, tak projde aktuálně detailním vyčištěním, ať už jde o vníšek nebo vnitřek. Následně bude nafocený ve studiu, potom vypálený na e-shop online. No tak jo, studiovou část máme pro dnešek hotovou a můžeme se vrhnout na závěr tohohle videa.
OK, máme 8 hodin večer, já si myslím, že pro tenhle den by to mohlo úplně bohatě stačit. Doufám, že si ti video líbilo, doufám, že už dneska bylo všechno v pořádku, od zvuku k obrazu ke všemu, co se ti na tom předtím nelíbilo, takže doufám, že teďka už to bude OK. A určitě budu rád, když mi dáš vědět, že tě tenhle ten typ kontentu baví, dáš mi to vědět tím, že mi dáš lajčík a odběr. Děkuji. A brzo se uvidíme u dalšího videa. Tuším, že aktuálně tam mám naplánované nějaké schůzky v Praze se svými zákazníky. Jedná se o celkem populární jména, takže určitě budeš u toho. A já se budu těšit u dalšího videa. Takže ještě jednou díky moc a měj se pampárově. Čau. OK, takže loučí se s tebou PREMA. Moje jméno. Aj, to jsem já, brácho, celý život hip-hop. Koko.